Když se při smrti uvolní duše z těla, připomíná to z duchovního pohledu explozi supernovy ve vesmíru. Duše se začne obrovskou rychlostí rozpínat sféricky do všech stran a za okamžik je už veliká jako celá naše planeta. To rozpínání ale pokračuje stále dál a v některých fázích života po smrti je duše tak rozsáhlá, že vyplňuje i přesahuje celou sluneční soustavu. Lidská duše bez těla je v podstatě makrokosmický objekt a od slunečního epicentra se rozpíná stovky a tisíce světelných let daleko do všech stran vesmíru až k souhvězdím zvěrokruhu. Po smrti je vědomí bez omezení těla mnohem obsáhlejší a jasnější než stlumené vědomí pozemského člověka, ale stejně jako se člověk při vyřizování svých záležitostí pohybuje na Zemi od místa k místu, tak i v kosmickém životě se stále něco děje a lidské vědomí si to v duchovním vesmíru uhání rychlostí myšlenky od hvězdy k hvězdě. Když se blíží další inkarnace, je to pro část sil této rozlehlé duše vždy takové zmenšování, zatímco veliká kosmická duše v duchovním světě usíná, aby snila svůj další sen o lidském životě, malá část sil této duše se smršťuje a stahuje z hvězdných dálek, až se svine do zářícího bodu, který připomíná malé slunce, veliké asi jako třešeň. Toto malé zářící slunce si vyhledá duchovní prostor poblíž rodičovského páru, který nejlépe vyhovuje jeho karmě a připojí se do zárodku v těle matky. Co se děje po spojení s hmotou zárodku, připomíná tak trochu pucle. Duše si tvoří podle své karmy obraz těla a začne do něj jako dílky do skládačky vkládat prvky a látky světa. Tak si duše buduje svůj chrám, svoje obydlí. Dělá to potom vlastně celý život a každých 7 let se látky kompletně vymění. Pucle člověka tak duše vytváří a obnovuje po celý život až do smrti. Po smrti se malé slunce lidského já rozzáří světelnou explozí a roztáhne se zpátky do duchovních dálek, aby splynulo se svou kosmickou duší, která se po smrti těla probouzí v realitě duchovního světa.